Koncerty, prohlídky památek i tradiční průvod, to jsou jen některé body z nabitého programu letošních svátků města Olomouce. Ty se konají každoročně začátkem června u příležitosti svátku svaté Pavlíny. Kdy byla prohlášena patronkou města Olomouce po velkých nebo celé řadě morových nákaz, které Olomouc postihly v tom 17. století. A samozřejmě ještě i potom v 18., ale svatá Pavlína byla prohlášena 1623 na podzim v říjnu a od té doby vlastně se ctí tato její památka i v té teď obnovené formě. Svátky města Olomouce jsou v letošním roce ve znamení 400 let výročí patronátu svaté Pavlíny nad městem Olomoucí. Je to samozřejmě jedno z mnoha těch výročí, které už jsme v průběhu roku několikrát avizovali. Tím dalším velkým výročím je výročí Olomoucké univerzity, 450 let. K tomu ještě 300 let od vysvěcení Mariánského sloupu na Dolním náměstí. Na počest patronky města už v těchto dnech na Horním náměstí vzniká i 4-metrová socha z písku. Bude mít půdorys zhruba 3x3 metry. Je tu nadusáno 33 tun písku a výtvarníci tuto sochu budou tvořit 2 týdny a mělo by právě před průvodem svaté Pavlíny v pátek dojít takzvanému požehnání a dokončení díla. S tím, že bychom byli rádi, ale to je otázka také počasí a návštěvníků Olomoučanů, jestli ta socha vydrží, ale máme povolení tuto sochu tady mít do konce měsíce září. Ke cti patronky města se bude i letos konat tradiční průvod, který tentokrát bude vycházet z Horního náměstí, ale půjde pouze na Dolní náměstí, kde u Mariánského sloupu si připomeneme další kulaté výročí, a to 300 let od dostavby právě tohoto sloupu. Na Mariánském sloupu bude výzdoba od výstaviště Flora, takže bychom jej rádi právě ověnčili květy. V průběhu těch svátků města bude reprezentovat celá jedna velká zóna, taková studentská, která vlastně bude zase ukazovat na to výročí univerzitní. Z Dolního náměstí pak průvod zamíří do kostela svatého Mořice. V kostele svatého Mořice je takové setkání, zakončení průvodu a uložení ostatků svaté Pavlíny a připravili jsme s festivalem svátky písní a hlavně s Moravskou filharmonií Olomouc Requiem pro mír na Ukrajině. Je to světová premiéra australského skladatele a Olomoučané ji budou moci si poslechnout právě v kostele svatého Mořice. Svátku města se zúčastní i vzácní hosté ze zahraničí. Vlastně bude v Olomouci přítomná velká delegace z partnerského města Nördlingenu z Bavorska, což je město, které právě známe svým velikánským svátkem města, kde vlastně celé město ožije a převleče se do středověkých kostýmů. Takže vlastně bychom se rádi inspirovali a třeba ten průvod právě ladili spolu s těmi Nördlingeňany. Centrem oslav bude už tradičně Horní a Dolní náměstí. Pomyslným vrcholem pátečního programu bude tradiční open air na Horním náměstí, který bude tentokrát v podání Orchestru Moravského divadla, a Olomoučané a návštěvníci města se mohou těšit na světové muzikály. Za kulturou budou lidé do centra města moci vyrazit i v sobotu. Bude tady spoustu gastronomických stánků, ale i řemeslných stánků. Program začíná v 10 hodin a obrátili jsme se především na umělce a spolky a hudebníky tady z Olomouce, takže zahraje konzervatoř Evangelické akademie, Balet Globa a řada dalších hudebníků a spolků, které v Olomouci máme. Mimo jiné bych pozval na divadlo Tramtárie, které v nádvoří budovy radnice zahraje 2 pohádky pro děti. Lidé se mohou těšit na kejklířské a žonglerské vystoupení Kaskabel a Cirkus Levitare. Vrcholem sobotního programu pak bude rokové oratorium, které zazní tady na Horním náměstí u sloupu Nejsvětější Trojice. Zúčastní se ho více než 200členný sbor s rokovou kapelou a dalšími solisty. Svátky města zakončí koncert dechového orchestru konzervatoře Evangelické akademie. Konat se bude v neděli v altánu ve Smetanových sadech.